Vaška z Pardubic, který přijel se Sprint Triumph Spitfire GT6 MK3. Vozidlo bylo vyrobeno v roce 1972, disponuje obsahem motoru 1998 kubických centimetrů, výkon motoru je 78 kW, maximální rychlost někde kolem 160 km, je to 6-válcový horouchlazený motor. Dobová úprava na GT6, například změna motoru ze 4-válcového obsahu 1296 kubických centimetrů na 6-válecký obsahu 1990 kubických centimetrů z GT6. Spitfire byl v roce 2018 po vlastní ose ze Sheffieldu do Pardubic během 2 dnů.